A opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry RimWorld. Já jsem úplně zapomněl natočit díl, tyjo, mezi čtvrtečním a nedělním streamem. Já jsem na to úplně zapomněl. No, tak to bude celý rozdrbaný pak, když se budete chtít koukat na záznamy, protože na tom druhém YouTube kanále, pač myšlenka byla taková, že bude epizoda, bude video, první video, stream označený 1,5. Druhý video, stream 2,5. Třetí video, 3,5. A tak dále, a tak dále. No, a teď prostě mezi streamem, já nevím, 6,5 a 7,5 nebude video. No, hele, máte tam data uvedený vždycky. Kdy co bylo streamovaný na YouTube, tak hold, když se na to pak budete koukat, tak to budete muset si dát nějak dohromady. Protože tohle myslím, že není první video, který jsem vynechal. Tohle jsem vynechal omylem, teda upřímně, to jsem zapomněl. Ale jedno jsem vynechal, prostě nebyl čas, nebylo kdy. No, dobrá, my jsme pokročili trochu na streamu, jednak jsme se rozšířili, máme nový kolonisty. Přivítali jsme Tanaku, respektive Luxe, kterýho jsme přejmenovali na Tanaku. Sea Vexaka, která je stále nepojmenovaná, takže ta je volná, tu nikdo nechce. A pak je tu Rossi, nový náš lučišník, kterého taky zatím nikdo nechce. Máme Zimu, už za polovinou jsme, dvě třetiny, už jsme přečkali. A byli jsme pod pár útoky, ty jsme taky úspěšně přečkali, žádná tragédie úplně vyloženě se nestala. Co jsme udělali je, že jsme tady začali zvětšovat hřbitov. Tady děláme už cestu. Teď máme smršť blesků. Ne, teda extrémní naštěstí. Co jsme vybudovali je taky obrana. To je super. Takže máme takhle dobudovanou obranu, která se skládá ze tří úrovní, řekněme. Útes, příkop a tady palisáda, nebo palisáda, tyhle ty bodce proti jízdě. A ty jsou velmi účinný v tom smyslu, že fungují jako past. Myslím, že nemají tak velký zranění jako past, že zraňují něco míň, ale neníčí se po každém použití, po každém zranění nepřítele. A tedy tam jsou furt. Lidi jsou relativně chytří, když na vás útočí, v tom, že, no chytří, no, projdou skrz to, zraní se a už přesto nejdou dál. Útočila na nás lidožravá smečka, nebo hejno, nebo co to je, kasua, stádo možná, kasuáru. A ty to vychytali dobře, no, ty chodili sem tam, a pak já jsem se zavřel tady v kuchyni a v jídelně a oni chodili sem tam a polovina z nich takhle zemřela a druhou polovinu jsme pak dobili, no, domlátili, dostříleli. Takže my, co máme tady, je naše nové pokoje, teda, tady bydlí Rossi a Tanaka. To budeme muset dobudovat tady nějak ještě, já musím začít, tak tady máme jasně, proč je tady víno mimochodem, nemělo by být v lednici? Výrobky pravděpodobně to bude, že jo? Bude to v drogách? Bude to v drogách, je to alkohol. Počkej, ne, ono to bude, ono se to nekazí, aha, ok. Dobrá, tak to je asi jedno, kde to bude. Dále tady děláme podlahu, teda v naší obrovské síni, v naší obrovské hale, která zde bude. Já možná udělám, hele, udělám jednu věc, já tady mám ty stoly a teďka oni budou tady někde, zhruba. Já přemýšlím, jestli neuděláme třeba takhle taky, ale možná je uděláme takhle. Bych je tady postavil s tím, že to teda... Můžu označit takhle. No, jasně, ono to označilo. Tak, takhle. Tak, nestavte to, výborně. A já bych tady totiž rád vybudoval, když už jsme u tohohle, nábytek, ne, stavba, ano, sloupy. Pískovcový sloupy bychom tam mohli dát, teda pískovcový, vápencový.
My nemáme vápenec? Vápenec došel? Vápenec není? Tak břidlicový? Nebo tam, jako vápenec uděláme, to není problém, ale otázka se tam neuděláme břidlicový. Jako podlaha je vápencová, tak jestli uděláme vápencový, stěny jsou zase, hele, stěny jsou břidlicový, tak uděláme břidlicový sloupy. Stoupy? Stoupa. Stoupa! Já nechci být vaše předložka. Teda já chci být vaše předložka, jak to tam říkal vždycky. Dáme takhle a takhle. Jeden sloup a pak tady dáme takhle a takhle druhý sloup. Kolik je to políček? To je 7 políček. Oproti 8 políčkům. Tohle bych měl přesunout sem. Se mi nelíbí, ale proč ne? Jakože to bude takhle, že tam bude sloup takhle moc blízko. Ale to nevadí asi, dobrý. A jinak je to jako všechno cajky, jo? Je to 5, to vidím, že to je 5, že jo? Od sebe je to 9, tohle to je 5, ok. To by mohlo být asi dobrý, ne? Takhle. Ty by se mi hodili ty koše s tím ohněm, to by bylo super. No dobrá, a tohle to teda můžeme jako smazat. Ne, já jsem vůl, já jsem smazal tohle. Sem, tak. Teď hlavně, ale až budu stavět ten stůl, tak ho určitě postavím někde jinde, nějak jinak. Dobrá, tady teda stavíme taky, to dlážíme, já zatím nevím, co tady postavím, tak to zatím necháme takhle, takže nádvoříčko naše máme tady takhle hotový už. Tady by to chtělo možná takhle jakože to dokončit, jakože chodba sem, chodba hír a hír. Tak, a teď otázka, co bude tady, že jo? Jako technicky za to tu můžou být pokoje? 2, 4, 6, to je moc. 5 je ideál. Že jo? 2, 4, 5, jasný. Tak. 2, 4, 5, jasný. A 2, 4, 6. Takže tady by byl takhle další pokoj. Co bude tady? To nevím. To můžeme třeba smazat. A nemusí tam být vůbec nic. uvidíme, no. Tady teoreticky může jít zeď až sem. Tady můžou být dveře a tady to může být volný prostě. To by bylo dobrý docela. Tak, hele, Tanaka a Rossi se nudějí. Co ty pánové dělají? Oni jsou noví, já je vůbec neznám. Lovec je Tanaka a Rossi je dozorce hlavně a umělec. Hele, umělče, pojďme dělat břidlicový sochy. Jadejt už nemáme. Kamenné bloky z břidlice. Pojďme dělat dvě sochy. To by mohl... Aktivní úkol zajatkyně Elena. No dobrý, ty zatím nepotřebujeme asi. Tak, máme novýho rytíře v podstatě, jo, česká, tady české vejce, výbavu má, plátovou zbroj a helmu, gladius a má štít, tak to je dobrý. Ještě by to chtělo další, hlavně by to chtělo ještě vytěžit ocel nějakou další, takže to zadáme, tady úkol. Těžbu ocele, tak, nečinní kolonista je jeden, to je Tanaka, ten by mohl jít lovit třeba něco. Tady hoří, tam jsou bumalopy nějaký, bychom mohli, kozorožce nějakýho, ten má 2% šanci na útok, na odplatu. A potřebujeme dělat tohle to taky. Tak, ježišmarja, tady já jsem plánoval spoustu věcí, co? Já jsem tady chtěl mega dílnu, super pokoj našeho vládce. Tady asi uděláme tu dílnu, tady bych udělal dílnu nějakou velkou, hezkou, upřímně, tady by se sem tak nějak možná hodila. Jo, to by šlo asi. Pojďme udělat tady takhle jeden sloup. A druhý sloup, to by teoreticky mohlo být stejně, ne? 5 a to je 5, jasný, dobrá. Ale myslím, že tohle je 1,4, co? To je jedno, no, tak to bude takhle. Co se dá dělat? I když teoreticky, když bych to dal sem,
tak by to bylo opticky víc veprostřed, asi jo, že jo, protože jakoby to políčko je tady, ale ono to je vyšší. Já nevím, to je jedno, máme to takhle. Tak, to se nám tady dělá, potřebujeme dřevo nějaký, takže pošleme lidičky. OK, nepošleme. Dobře, dřevo není. OK, jo. Tady fakt není dřevo, ty bláho, tady máme nějaký asi dřevo ještě. Jo, tady nějaký dřevo. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak, zima je docela mírná, 8 stupňů venku, to je, zimy jsou tu mírný, to je v pohodě, ale s jídlem není problém, jídlo je, Michalí zvaří. Zbraně tu, máme tu kopí dokonce, jsem přemýšlel, že dám někomu jako jezdci nějakýmu, ale oni pak nemůžou mít, myslím, že nic jako u sebe dalšího, si nejsem jistý. Co to je? Krutá, zabít. Děkuju. Harmonogramy, ježiš, to nemáme. Tak, přidělíme. Zvířata jsou venku, jasný, dobrý. Děláme. Tak, dělejte. Tak. Tady se staví, to je paráda. Vápenec potřebujeme dělat ještě taky nějaký. Jo, to se dělá. Pískovec, to se taky potřebujeme. Pískovec ale není tady, ty bláho. Tady je třaskrysa mrtvá. Já potřebuji natěžit nějaký pískovec. Tady se mi to nechce už těžit moc, asi. Nevím. Tohle bude muset vytěžit. Tady bude vězení totiž. To... Můžu to, nemůžu to sklidit, ok, dobrý. Tady bude vězení, tady začneme brzo stavit vězení. A tady bude velká, asi jako velký prostor nějaký zase, pravděpodobně, uvidíme. Tady dalších ubikací 7. Tady by mohly být další 3 ubikace, tady otázka, co bude, můžou být další ubikace, můžu to zmenšit, že jo, jakože, přesně tak, jak je to tady. To znamená takhle a takhle, tím akorát rozšířím ty chodby, což bude v pohodě, není problém. Český věci tady přendává dříví. Není úplně, tak pískovcový bloky dokončeny, výborně, můžete začít s vápencovýma. Co jsme zjistili je, že blbý, že vlastně když mají tyhle ty kabáty, ty pelty, peltkouty, tak nemůžou mít nárameníky. Což je škoda. Máme ocel nějakou malou, můžeme vyrábět třeba... plate gloves, vyrobíme dvoje rukavice a můžeme vyrobit i štít, ne, nějaký třeba... Kde byl ten štít, to byl v tom druhém, co? Byl tady. Heater shield, ok. Z čeho to vyrobíme? Potřebujeme ocel 80 a 20 něčeho. Lidský kůže, nemáme, škoda. Psí kožiši na ptačí. Máme tam ptačí. Tak, český věc je nějaký nespokojený, chudák. Tomu se nějak nedaří. Cítí střední bolest, je promáčená a ospalá. Jo, ona má roztříštěný nos, yikes, ok, jízvu, starý střelný zranění, který šíleně bolí. Mě zajímalo, kdy mi odnesou tenhle bordel, jako. Sijome. Nelze, není nastavené volné místo pro uskladnění. Mrtvoly zvířecí. Povolit hnící. Proč to nemůžou přenést? To nikdy nevím, tyhle ty... ty kostry. Kurňa, vždycky... OK. To se budu muset zeptat jako na streamu asi. Ještě tam jistě nikdo neodpoví. Jo, tady máme nějaký... Počkejte, len, to nepotřebuju. Látky máme dost. Teda aspoň myslím, že máme látky dost.
Máme látky dost. Já z látky moc nedělal jsem teďka věci, takže to je v pohodě. Pískovec teda brá, už dělá lice, to je fajn. Já bych potřeboval dvě ty stoly, ale zatím není úplně... Prostor, musíme pak udělat tohle, tady bude prostor, tady to bude, tady uděláme tu podlahu a pak tady uděláme ty produkce, tady uděláme ty stoly, tady budou, kamenický zůstane tady zůstane kamenický, protože tady máme kámen a tady se bude ukládat do toho skladu, ale tady budou další kovárny, tu budou, tady budou kovárny, tady budou krejčovský stoly, to budou a tak dále, takže to tady bude všechno jako udělaný, takže to by bylo fajn. Tady tercky si říkám, jestli by měl nějaký pivovar nebo něco. Tady máme ještě spoustu místa jako volného, co by tady mohlo být. No, místa jako bude dost, když lidí snad bude taky dost, takže uvidíme. Tak. Dobrá. Štít byl dokončen. Hele, koníčci, já vám to tady asi zavřu, hele. Zóny. Rozšířit, ne. Odstranit, venku. Já si myslím, že tady jako bejt nemusíte vůbec v těch prostorách, co? Já si myslím, že tady být nemusíte. Tak, dobrá. Hele, ty o 12 stupňů. Zimy tady stojí relativně za prd, což je fajn. Nestěžuju si. Socha běžná. Začneme dávat asi do pokojů. Postupně. Já můžu ještě, já musím technologicky, tady je další socha, mizerná, ok, ta se musí prodat. Já musím vyzkoumat ještě tohle z toho pottery, carvings, statues, sochy, tak sochy bychom mohli, nějaký hezčí, cool, dej to tam, někdo to vyzkoumá, tak Rosy jde zkoumat, super, dobrá, už si nám to tady lehce rýsuje zase o něco víc, vápencový bloky nepřestávej, to je nekonečná práce. Toho budeme potřebovat spousta. Ještě tady na cestu budeme potřebovat spousta toho. Máme jich jenom 20 těch bloků. Tak, až budeme mít tenhle sklad velký, tak můžeme rozjet produkci nějakou. A můžeme se dokonce pak vydat s karavanou někam na cestu, na obchodování. Když já nevím, já si myslím, že my nemáme nějak zase tolik příležitostí asi tady. Já jsem se umístil asi vždycky nějak. Tady můžeme jít obchodovat, no a pak tady teda. Jak dlouho třeba trvá tohle, když je ona zima teďka, takže to bude 0,8, tak to je v pohodě, jestli je to po cestě, nebo po dálnici, nebo co to je braný jako silnice, ok. To taky bude rychlý docela, to je půl dne, okay. to bude rychlý, v zimě je to takhle rychlý, tak to je fajn, v zimě a ještě večer. Takže, no, problém je, že já nemám zatím žádný jakoby zvířata, ty vole, stáje je plná, to jsem nečekal, že uvidím, stáje je plná normálně, holy cow. Já pak budu muset udělat novou stáj, ty bláho. Hele, kde uděláme novou stáj? To musíme taky vymyslet. Nová stáj, tady je místo, hele, tady je místo někde, ale jo. Může být rovnou tady? A tady je zase ten erupční parchant. Jo, jak tady naplánujeme ubikace? Počkej, schválně. To je 4, co? To je blbý, ale. Můžu stavit přesto? Můžu stavit most přesto? Nemůžu nic. OK, takže to jsme v loji. Neudělám 5x5. Uděláme 4. Tak uděláme 4x5 pokoje.
volnější pokoje, jo? Já si říkám, že ideálně to můžeme využít jako pro teplo, že jo? Když to tady bude takhle. Když to zase obestavíme. Takhle, třeba. A můžeme udělat další pokoje. A když tohle to bude takhle, to tak 8 pokojů a budou vytápěný tímhle. To by nebylo blbý asi, ne? Vedle hřbitova 8 pokojů. Teď otázka, já jsem tady plánoval původně taky nějaký to. Nějaký naše jako mauzoleum, hřbitov pro naše lidi. Teoreticky by se mohlo postavit jako do skály, jakože tady by mohlo být nějak udělaný. Já zase do těch skal nechci tolik kutat, pač brouci, že jo? No. Ale uvidíme. To je relativně ještě daleko, tyhle ty věci. Jako ideální by bylo mít tenhle hřbitov tady, vedle vězení, aby věděli, do čeho jdou. když nás budou štvát. Ale jo, no. Já musím dodělat ještě tady podlahu. Pak jsem chtěl ještě změnit zdí, že jo, tady v celém tom původním, v celé té původní oblasti, z dřevěných na břidlicový, to by nebylo špatný to udělat. Ale tady to udělaný, to je hezký, tady můžeme pak udělat nějakou sochu, až uděláme jako velkou, tak by tady mohla být klidně jako socha velká, to by bylo dobrý. Ovoce dokončili už, jo. Kolik máme těch ovoc, toho ovoce na tu přípravu do nasušení? To je všechno použitý. OK, tak připravujte další. A jim to zadávám takhle, pač... Nevím... jako nechce se mi tam mít příkaz jako do nekonečna, nebo prostě do určitého množství, ale... Tak, to radši dělám asi takhle. Tak, tohle je dokončeno, to je super, tak pokračujte dál, ty bláho, to možná někdy doděláme i tohle s tom. Úplně si nejsem jistý s tou podlahou, možná jsem měl zvolit... Možná jsem měl zvolit jiný vzor. to bude děs, tohle, to, no. Ale tak jo, no. Je to, jak to je teďka, už s tím asi nic moc neuděláme, hele. Mohli bychom tady udělat dřevěnou nějakou podlahu v tom zbraňovém vertical wooden barn. Barn máme tady, co? Mosaic wood, light wood, vertical, tady uděláme tohle, to třeba. Mně se líbí jako opravdu, jak je tady těch podlah tolik, že může být všude jiná a že ty místnosti vypadají superově. Pak je tu pár, který jsou fakt jako pěkný, jo, tahle je pěkná, to je super podlaha, tohle je fakt pěkný, tohle taky není špatný. Tahle jako vypadá taky dobře, ale spíš mi to připomíná parkety, klasický takový ty. A tohle taky už jako divný trochu, nevím. Možná by to bylo lepší jako cesta, než jako podlaha v síni, v hale. Nejsem si jistý. Jo, každopádně tady bychom mohli dodělat tyhle podlahy. Hele, tady já nemám ten. Tohle. Tak. Tohle první, opravdu jako, no opravdu, relativně dokončená věc už, teda když ještě doděláme tu podlahu, tak tohle bude jako první v podstatě dokončená věc. Máme tady dřevník, máme tady seník, máme tady stáj, tady je lednička plná mrtvých zvířátek, tady něco se pěstuje, ale to je dobrý, ale tady bude tady zbrojnice a máme tady vydlážděno, máme tady nějaký jako pomník, máme to náhrobek, ale řekněme, že to je pomník. Jo, máme tu lampy, kytky a tak dále. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře, líbí se mi to. To je hezký. Brána je taky, to se mi líbí, to jsme navrhli taky fajn, to se mi taky líbí, jak je udělaná, jaký střílny tady pro tři obránce, že jo, a obrana tu je kolem toho nějak a
Jo, to je dobrý, to je dobrý. Dřevo budeme potřebovat další, jeho málo. Tak, jo, fajn, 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 fajn. Teď jsem si ještě říkal jednu věc, že vlastně jak máme tady tyhle balisty, tak budou jenom ve věžích vlastně. Tady bude věž a tady bude věž. Čtyři balisty, to je málo relativně na obranu. Oni jsou dobrý, že jo, oni jsou dobrý, oni to je jako takový menší minomet v podstatě. Dosah kratší a dělá to 3x3 polička, myslím, že boom. Takže to je fajn. Problém je jako, že to je taková omezená obrana, jo. Když tam mě budou útočit tady, tak nějak jako budu moc střílet, ale to je všechno jako. Jakmile budou útočit tady na bránu přímo, tak jsme v loji. Já jsem si říkal, že tady mám ty střílny jakoby takhle udělaný, že tady se můžou lidi postavit a střílet dál. Takže tady bych se to dalo i prodloužit takhle třeba. Jo, že tady by se ta zeď jako takhle trošku ještě prodloužila a dala se tam ta balista takhle. Takhle třeba. A ještě by si to mohlo dělat jedno okýnko klidně, proč ne, aby to bylo symetrický. Tím pádem, tak by to bylo tady, tak by to mohlo střílet prostě ještě. Jako bylo dobrý asi. Nevím, přemýšlím o tom, že vždycky tyhle ty pozice prodloužím. Tady bude taky, že jo. Tady bude taky ještě. Aby byla 1, 2, 3, 4, 5, 6 balist. To by bylo dobrý. To by nebylo blbý. Tak jo. Hele, spí to všechno, máme 13 kolonistů, myslím, že jestli se, nebo, no kolonistů, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, to je super, mohli jsme mít 14, ale Smajla tady myslím, že je, kde je, je tady, ale kde je, ok, Smajla není. Tady byl Smajla. Byla. To je zrada. Kde? Jsi byl tady. Tady se k němu chodili to? Chodili tam za ním. Wow, Smajla není. OK, dobrý no, tak nic. Budu se někdy najít Smajlu. Uvidíme. No, a tak to bude asi pro dnešek všechno. Stavíme. Takový progres. Progress report. Nevím, jestli tohle bude stačit. Pravděpodobně ne. Ta políčka tady naše. Pravděpodobně to nějak jinak uděláme. Pravděpodobně to možná zkrátím. S tím, že tady bude ta brána, že jo? My máme ten blueprint. Takže tady bych třeba dal tu bránu nějak. Jak to vypadá ve větším měřítku. To je docela vysok. By byla potřeba tady někde, ty bláho. No. Takže přemýšlím, že jakoby tady to uzavřu. Tyhle polička dám do háje. Tady udělám volný prostor zase u té brány. A tady budeme pokračovat s poličkama třeba. Tady je ten bahno, nebo ne, tady je úrodná půda, víte to, tak to by bylo dobrý a můžeme to takhle udělat jako, nebo špatný. Jo, dobrá, helejte se, všechno pro dnešek, jestli víte, jak se zbavit toho kasuára, tý mrtvoly, tak mi to napište do komentářů, jinak dejte like, nebo přijďte na stream, ve čtvrtek bude další RimWorld, ve čtvrtek od 19, klasika. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry RimWorld. Pokud se vám líbilo, tak neváhejte, dejte like, přijďte na stream a tak dále a tak dále. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.